Vítám všechny fanoušky Batmana u dalšího review. Tentokrát tady máme Movie Masters, tuším, že to tak Mattel pojmenovává, Jokera. Ty klasický Jokerové, ty akční, vypadaly opravdu od Mattela šíleně. Ten Movie Masters je ještě jakž takž dobrý, samozřejmě, že to není kvalita Hot Toys, ale na to, že je to vlastně v uvozovkách akční figurka, tak myslím, že je celkem dost propracovaný. Neporovnávejte tam, jak říkám, opět podobnost Heath Ledgera s Hot Toys variantou. Každopádně nějaký náznak tady v tom je. Když se na to podíváte zblízka, tak něco málo tam bude. Snažili se. Dále plášť, ten je z gumy, aby byl ohebný, aby to prostě nebylo tvrdé a lámalo se to. Zajímavý je, že vlastně ho podbarvili i z té spodní strany, což je u nich celkem milé. Co se týče kalhot, tak ty má fialové, pruhované, a pod tím má ještě vestu zelenou. Opět téměř žádné vybavení. Jediné vybavení, s kterým vlastně tato figurka se prodává, je malinkatý muž. Takhle vypadá z druhé strany. Co se týče pohyblivosti, tak hlava je ohebná nahoru a dolů, otočená o 360 stupňů. Ruce to samý. V lokti a samozřejmě tady. Co se týče otočnosti v pase, tak možná tam nějaká je, ale u mého Jokera je ta vytuhlá. Pravděpodobně díky té vestě. A možná tam taky žádná otočnost prostě není, že to tam má zalepený. Co se mi teda u této figurky trošku nelíbí, je tenhle ten kloub rozkroku, který vlastně vypadá hodně divně. A hlavně teda, když dáte Jokerovi vlastně nohy do stran, tak to vypadá opravdu hodně blbě. Tudíž to nedoporučuji. Nicméně pohyblivost ještě toho kloube samozřejmě nahoru a dolů. Tady vidíte, že má vlastně z gumy udělaný řetěz. Další kloub je tady. A tady. A samozřejmě tady dole je taky trošku pohyblivost. Nahoru a dolů, ale kalhoty to blokujou. Takže to by byl Joker z Dark Knighta od Mattela, pravý od Mattela. Tady ho máme porovnání s Batmanem. Samozřejmě mám takový pocit, že teďko v Dark Knight Rises Jokera nevydali, ale můžu se mýlit, možná udělali nějakou reedici. Pokud ne, tak vám jedině zbývá ho koupit teda vlastně v té předchozí sérii v Dark Knightovi. Pokud byste o něj teda stáli. Samozřejmě, že Hot Toys je lepší, já osobně už mám novou verzi Hot Toys Jokera vyhlídnutou a hodně si na ní těším. Nicméně tyhle si dva mám tady vystavený momentálně u počítače a nejsou to opravdu špatné figurky. Rozhodně je doporučuju jako všem sběratelům, který nejsou tak zámožní, aby si dovolovali Hot Toys, protože tohleto, tyhle ty masterkousky od Mattela jsou opravdu celkem na hodně dobré úrovni. A jsou opravdu zamyšlený
a směřovaný na nás, sběratele, a ne na děti, pro ně jsou takový ty jednodušší akční barevné figurky. Takže to by bylo pro dnešek ode mě všechno a já se nás těším u dalších review.